Máš ještě hlad? Za chvilku. Až se ještě oddychne. Mladá. Štěpánek, pohodě. Pak jako by to vrací, no. Viď? No jo. Ty prdno. Mám praský kalhoty. Kuk. Jak se Čenda prohlíží. To je, víš, Čendo? Kdo to je? To je vždycky štěně. Mi říkáš, že máš hlad. Prsánek. No, asi bude mít, ale pauzičku dáme ještě chvilku, jo? Štěpánku, co budeš takhle šklebíš pořád? Mám jen nerozumí, on hlad. Jo? Ty Jo, hlad. Víš, proč jsi šklebil? Ty šel z toho. Prdnul si. No, máme asi něco klíně. Ale to. Hele, radila bych ti teď to nekontrolovat. Ne, počkáme. Podívej se. Ty tlačíš, Štěpánku? No. Ty Čedo, ty jsi úplně z toho fascinovaný. No, on úplně na něho kouká. Co to je? To je to stejný velký jako já, ale není to chlupatý. Taky užvaný. Ty koukáš na mě nějak divně, Štěpánku. Na toho dětka. Ne? My jsme hladovej spíš. Je. To pojď. Tak jdem na to. A poprvé na procházce. Já bych ho mohl pustit, veď, ten byl. Ne, tamhle vylídnou auta. To jako tady je to pohodlí. Radši ne, jo. Ale malýmu to vůbec nevadí. Pozor. Buvno. No. A dá se teda jako dát na pevno. Jsme doma z procházky. No, je to zapnutý, tak to vidíš. No. Čipička je nám poněkud malinká. Máme velkou hlavičku. Jo, nevím. Ahoj. Vstáváme. Štěpánek se probouzí.
Ten si to tak užívá, to je. Co protahuje. Je vzhůru. Kuku. Kuku, ty máš kuku. Co to dělá s tím obličejem? No kuku. Vstáváme, budeme krmit. Kuku. No kuku. Ale vstáváme. Štěpánku, vstáváme. Štěpí. Oči v sloup. To je krásný. Kuk. Kuku. Ty je roztomilý. Jdem na to. Trápí prdíky, tak jdem, pojď. Ještě jsme si padli. Ještě jsme si padli. Mám zkontrolovat plínu. Maminka kontroluje plínu. Tak co? No jo, svlíkání se nám nelíbí. Furt mě svlíkají nebo převlíkají. Jsme mokrý. Jo. Počuraný. Jsme vypotřebovali skoro celý pakl, že jo? No, vypotřebovali už jsme No, 54 plínek za týden. Tak to ještě neumíme. Jo. Co pak bychom to uměli, ale dáme čistou plínu a on se do toho rovnou podělá. Namážeme prtku. Pustíme. Tak. Tak. No, ty mi pomáháš teda, podívej.
Se mu nepoprudí nožičky. No. To jde. Už se nám to nelíbí. Když mi tam pustíš, tak to bude rychlejší. Tak. Už je to. Už je tam. Tak. Drinky. No, super. No, ještě teda tohle bude. No jo. Máme hlad. Máme, ty nás tady takhle trápíš hlady. A teď jsi o tom nevěděl, ti probudili. Dobrý. Ty tepláčka vypadá jak Alibaba, víš, jsme říkali. Alibaba. Loupežník. Máš malý loupežník. No, hotovo. Tak. No jo. To by viděli, že umíš taky křičet. Si nemysleli, že pořád jsi tam hodnej. Tak, a jdeme krmit. Jdeme papat.